Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za temné elfy. Postup proti se jmenou Harganet pokračuje. Jsme docela zajeli do jejich území. Tady tyhle ty sídla jsme, to si musíme počkat ještě, teď mi nepřijde vhodný to tam zabírat. Je zbytečný tam si vyplejtvat jednotky, když oni mají ještě sil celkem dost. A musíme zničit tu jejich hlavní armádu, dobít Kaurak a Dargot. A pak to tady projet s Archou konečně někde zakotvit a začít s ní dělat to, co dělat máme. A tady bych chtěl zvýšit počty jednotek v těchto armádách. Problém je, že já bych si s ním musel vrátit zpět. To není úplně problém, já se s ním můžu vrátit zpět. Tady v pasece jsou vojenské budovy, že jo, můžeme naverbovat temnostřelce, šermíře a tak dále. Akorát se tam sníží veřejný pořádek, který je tak, ale i tak snížený. Tady je to taky blbý, protože tady jsme hodně daleko a nemám to jak naverbovat. Ani globálně to nejde. Prostě globální tady neexistuje, nevím proč. Oni to nemají to globální, nebo? Fakt nemají globální? Jsem si nikdy neuvědomil, že by neměli globální. To je nějaký divný, ne? No. Ale přesuneme se každopádně semhlec. A naverbujeme mu ještě nějaký jednotky. A no, můžeme jenom jednu teďka. Sakryš. Máme takhle, zatím jednu. Minus 17. Co kdybychom to udělali jinak? Zpět. Příští kolo, až budu mít peníze. Vyjedeme, naverbujeme. Dobrý. Teďka to odklikneme a uvidíme. Uvidíme. Zajímá Harganet nejvíc teda. Co bude dělat? Jinak ve válce s nikým nejsme, jenom s Moongama na severu. To snad. Ale tam mám taky armádu, taky bych potřeboval naverbovat jednotky a taky to nejde, protože zrovna to sídlo nemá žádný budovy vhodný. Takže možná to s 18 dáme regimentama. Budeme oblíhat. Musíme. Neúspěch. Super. Odhalený pokus o přepadení. Nová technologie, dobrý, počkej, kde je pokus o přepadení? Tady, jo, v pohodě. To je v pohodě. Ta činnost hrdiny, to bylo tam. Technologii, postup, dobře. Dobře. Takže. Jasně. Tebe. Přesuneme. A. I approve of these dark deeds. Jsou tak melodramatický ty elfové, to je. Ach jo. Naverbujeme všechno. No, oni fakt nemají globál, tyhle, to jsem si nikdy nevšiml. Jak to, že nemají globál? Ani nemají postavení. Propůjčení, umožňuje doplňování jednotek. Možně nemají prostě verbování. Typo. To mě teďka dostalo, to jsem si nikdy nevšiml. Co s tebou, holka? Sílu temnoty, magické rezervy, rychlost doplňování, bolestivé slovo. Abych radši něco drsnější než bolestivé slovo. To je nastřel A, to není špatný, i když. Proč to má útok zblízka a přesnost? Počítá se přesnost i na útok zblízka? To je spíš na střelecké jednotky, ne? Velké náhodně se pohybující pole působnosti, ok. Ostrý poryv. Zbroj. Ale dobrý proti střelcům. This world will be mine. Lord of Nagaroth. Vyjedeme semhle.
Ježiš, mají 25 na přepad, ne? Proto. No proto. Už se začínám tady občas obávat. Dáme oba přepadový. Jeden třeba uspěje. Jo, tady to je horší. Jo, people are displeased. Tady je to horší v Grondu. Tady bude potřeba asi postavit tohle. A to je tak všechno. No, my máme tady agenta. Dobře, tak vyrazíme asi, vyrazíme. Nevím, jestli to má armádu. Jo, má tam plnou armádu. Dobrý, ale nákazu chaosu jsme odstranili tady, takže to je super. Tady verbujeme. A s tebou, archo moje, milá zlatá. Vrátíme zpátky. Pojedeme to tady. Vezmeme ten poklad zároveň. Aspoň něco. Jo, počkej, já tady mám agenta, OK. Ale agenta, který... Počkej, hradby, nemůže poškodit hradby, protože nemá hradby? Ne, nemám prostředky, OK. Dobrý. Už jsem zaleko. Tak s tebou nic, no. Technologie ale vezmeme. Co jsem to vyzkoumal minule? Tohle jsem vyzkoumal. Příjem z ohrad z otroky. Přepracované kuše. Střelivo dosah, to je dobrý. Temné jezdce, síla, rychlost zbraní, to je super. Zranění způsobené střelbou pro šípomety. OK, tohle je rytíře na chladnokrevný. Harpie, jo. Zkušenosti, příjmy, ochranné. Jízdu teďka podpoříme. Ta si to zaslouží. Ta se teďka v posledních bitvách se docela osvědčila. Si myslím, že není vůbec špatná jednotka tady za temný elfy. Jak hřvete. Ale furt dokola, jo, že si tam nemají dávat sebevražený útok sekáče draků. Skončí neslavně, automaticky. Doplníme 13%, je 13%, chalejte se. Budeme doplnění na maximum. Jejich požadavky. Co kdybych vám dal proti nabídku bez peněz? No výborně. Tak, co dál? Zase pokus o přepadení, tady, jo, tam si přepadejte, to bylo zabit v bitvě, to se hezky přesuneme zpátky, dobře, ukradenou nepříteli, paráda. Přepadení, jo, Malekita odhalili, ale Elizabeth to, negativní růst, Elizabeth, se to povedlo, tak, aim, magický rezervy určitě. A magické rezervy. Tak, ať jsme na tom hezky. Dobře, vy máte kolik obranu? Kaurak, nic moc. To znamená, jsme doplnění všichni. Jo. Kdo bude útočit? Malekith bude útočit. Uděláme to rovnou, nebudeme se zdržovat. Jop. Tak. Vykrást obsadit, vyplnit. Je to lákavé, ale dáme jenom obsadit. Jaký je on na tom se sílou?
61. Myslím, že Malekith může postupovat sám teď. Malekitha tady necháme. Já potřebuji udržovat... se potřebuji vrátit totiž. A udržovat... poslušnost. V těch dobitých sídlech. Grond je Ashrak a velká arena. A Harganet je... tohle 104, dobře. No, bych potřeboval, tady bych potřeboval armádu, tady bych potřeboval armádu. Tak, hele, další bodíky. Dáme ten ostrý poryv. Green, ty máš co? Nesmrtelnost. Jo, to by určitě dám, to potřebuju, protože ona už je tak vycvičená, že vyloženě beru. Malekith, Elizabeth. Kdo půjde dál, Malekith nebo Elizabeth? Nevadí, každopádně dáme ti železnou disciplínu. Tak, a... na Draxes, ty jsi naverbovaný, tak se vrať. Super, plus 2, to se... skvělý, tady máme poklad nějaký, nemáme, takže zabereme tenhle poklad a teď musíme ještě jenom zabrat kompletně tyhle sídla. Je otázka času všechno, takže o to se bát úplně jako asi nemusíme. Co to je? Storak Kor, kde to je? Co to je, kde to je? To je tady. OK. No, tohle to spíš bude taková jakoby vstupní provincie, takže tady uděláme pak obraný budovy, tyhle ty strážní srandy. Je to v Clarkarond, Paseka zášti a okruh ničení, to jsou tyhle ty čtyři. Dobře, přemýšlím, kam co postavíme. Okruh ničení tam už nepostavíme. Tam už bohužel nepostavíme žádný vojenský jednotky, takže paseka zášti. Jestli bychom tady mohli postavit, plus bychom tady mohli postavit něco z tohohle. Tohle. Máme na tu hydru. Dřevo. Náklady na udržování pro kopíníky. To je super, hele. To musíme postavit. Z ekonomického hlediska do budoucna zkušenost pro... jo. Jop. Tady teda dáme jezdce. Paseka zášti. Co tady? Dáme tady... kožešiny, obchodujeme s někým? S někým neobchodujeme, ne. Žádný jiný bonus nám to nedává, teda 200, no. 200, když tady stavíme tohle, tak je to 300. Místo toho bychom tady postavili růst, růst, potřebujeme tady růst. Mám tady růst? Nemám tady růst. Tak postavíme asi růst. Protože tady nemám vůbec žádný růst. Bude potřeba. A jenom na to hlavní sídlo, no zase. A ono přidává co ještě růst. Jenom doplňování ztrát, dobře. OK, dobře, paseka zášti. Penízky si asi ještě necháme nějaký na pak vylepšování tohodle. Takže tady to půjde stavět, až budeme mít teda přebytek. Přebytek máme, 4, dobrý, to bude stavit. To si necháme penízky a začneme něco takového tady budovat. Co tady ještě? Kořisti po bitvě, růst na černé arše, to se hodí. Jenom 3, to je málo docela, ne? Nebo tam funguje jinak růst.
Jo, ale to jsou drahý budovy tohle. A Ragdolská kaple tam to, nebo Rokle tam to nepotřebujeme. To taky nepotřebujeme teďka úplně. Tady. Že bych tady... Veřejný pořádek minus jedna, to je ten na prd. Že bych tady vybudoval aspoň základní verbířskou tu budovu, aby tady bylo co verbovat. To nedobijeme. A nedobijeme s tou posádkou, my musíme počkat, až on vyleze. To je prostě marný. V Grondu. Tady stavíme, velká arena. My si úplně potřebujeme. Kaňský zabiják. Poskornění. Ty. Růst, příjmy, co mi to odemkne. Nějaký peníze. Ale jo, dáme to. Dobrý. S tebou, holka. Ty nemáš moc šanci proti téhle srandě. Či vole. 26%, ne? To jako nevidí úplně úspěšně. Půjdeš na průzkum. To je obsidián? Obsidián. Dobrý. No, oni mají strašně moc sídel stále. Kolik oni mají vůbec sídel? 5 ještě. Ty vole, se nezdá. My jsou úplně už v háji teda. Nic už stavit nechci. Oni jsou úplně v háji, oni nemají žádnou armádu. Ale 5 sídel ještě někde si slej. My vidíme 3, kde jsou někde ještě zalezlí. Samozřejmě já bych mohl... Fajn by byl poslat obě armády, aby to co nejrychleji zabrali. Problém s tím je takový, že... to rychle zabereme, ale nebude to mít kdo spravovat, jo? Ten veřejný pořádek tam bude hrozný a budou se nám bouřit ty provincie, takže... Ono sice rychle projdeme nepřátelským územím a zajistíme si vítězství, ale bude to vítězství takový, který nás bude pak stát ještě hodně práce, sil. A nebude to úplně asi fajn. Malekit. Malekit může taky kouzlit, ty kráso. Ale já se obávám, že s ním budu chtít asi trošku ekonomicky. Elizabeth, ty... Hele, plus 10, ono už se to zrušilo, super, na nule. Elizabeth, ale stejně se vrať, prosím, pěkně. Vrať se do Grondu a zlepši tam to... No, tady je to plus 8, protože on je v sídle, že jo, to je jasný, proč je tam plus 8. Kamaráde, co s tebou? Protože když odjedeme do plus 2 a když vypadneme z provincie, tak to bude ještě horší. Tam zůstaneme tam chvíli. Tomu dáme zase možnost, aby doplnil síly. Shit. Bych potřeboval ještě jednu armádu, fakt že jo. Fakt že ještě jednu armádu. A máme na to příjmy. Máme na to příjmy. Překročíme řeku. A verbujeme v Harganetu novou armádu. A... 5 až 10, 3 až 8, 5 až 10, odhodlaný. Velení, imunní vůči psychologii, mistr zbraní, průrazné zranění, to je hezký, meč a kuše, to není hezký, ale nevadí. Suší meč a kuše. Kromě toho jednoho, který má nižší lojalitu. Ty se dosaď. Tak. Cestovalej, velení, jeden bodík, já myslím, jo, on má, jo, takhle, dva level, dva, jeden bodík, jasný. To je skvělý, no, tady jsou jenom ty super jednotky, tady nejsou ty základní jednotky. Fucking hell.
No tak budeme verbovat pokročilé jednotky, rytíři nechladnokrevných. Vůz. Čarodějný elfy. A to je všechno zatím. Máme to být takhle. Tak. S tebou. My jsme na vlastním území, nebo nejsme na vlastním území? Vypadá, že tady jsme na vlastním území až. Nebo tady jsme na vlastním území, okej. A výborně. Výborně. No tady máme prašule, ale máme prašule na ty příjmy. My vylepšíme příští kolo nějaký tyhle sranda věci, asi tohle, no to by mohly být penízky. Růst, okej. Okay. Jo, tam je jiný růst, plus 6, jasně, tam je menší, tam je to scalovaný. Okay. Dobře. Ještě tohle koupíme, ať kompenzujeme trošku ty příjmy. A chtěl by to ale vytvořit speciálního hrdinu, který pojede prozkoumávat. No, to budeš ty, holka, ale... Helinor. A nebo ještě special hrdinu. Ty byste tady mohla zabrat mezi tím. Nevím. No, s tebou jsem se posunul o milimetr. Díky. To jsem potřeboval. Že ty poklady nám pomůžou hodně ekonomicky, po finanční stránce, jako pokud budeme nacházet 10 000, 5 000 poklady, tak to bude prostě okamžitý boost naší ekonomice, stavby, všechno, bomba. Myslím, že naverbuju. No, ten agent útočí na Harganet. Myslím, že naverbuju ty... Naverbuju novýho ještě šlechtice, jednoho. No, ta je v minus 5, no. Nová mise. Co máme všechno za mise? Jo, my máme bitvu vlastně. Ne, my máme dvě bitvy, sakra. My máme dvě bitvy. My jsme to měli to? My bychom je asi měli splnit, ty dvě bitvy. No, asi jo. No, nemáme na to penízky, to je za 3-2, to je škoda, škoda, ale máme penízky na tyhle ty srandy. Schopnost armády, mosazní kotel, nahradí. Budeš duší? A jako chci to nahradit? Nebo to nechci nahradit? To stojí 4 přebytek, vlastně všechno stojí přebytek. Ne, všechny budovy ne, tohle nestojí přebytek, ale tyhle všechny stojí přebytek. Takže potřebujeme spíš boostovat růst a až pak. A až pak všechno ostatní, ok. Takže budíš tohle. A tady se snaží vytvořit nějakou novou armádu, či co? A teda nevím, co se tady snaží dělat, ale... Příliš mě to nezajímá, upřímně. Potřebujeme peníze. Budeme si s nima chvilku hrát asi, potřebujeme peníze. Ty běž prozkoumávat, co se kde nachází. Vládneš to, prohledáme rozvaliny, uvidíme. Okay. Žádný skejvení se zde nenachází. Jak překvapivé. Tak, mi zničila hradby, tahle ta mrcha. Ty se vrať. Ty asi ani nebudeš potřebovat ty bláho tady v týhle. Ty tam budeš. Jo, tebe tam přesuneme sem, do Grondů, a tebe přesuneme sem, hlec.
Jo, a pak tě dáme do sídla. Dobrý. Dobrý, dobrý, necháme tě takhle. Náklady na udržování harpy, hydry, černé draky, ani jedno nemáme zatím. Třeba časem. Třebuji spíš stavět budovy, které potřebuju. Než který nepotřebuju. Penízky. Temnostřelce to potřebujeme se k tomu dostat, tak. Tady ty bestie, ty nás netrápěj. Dobře, tady teda budeme něco stavit asi. Asi jo. Nakonec. Penízky nebo veřejný pořádek. Penízky. Počkej. Jo, počkej. Takhle to uděláme teda spíš. Větší růst. Tak. To je jedna věc a to je všechno. Peníze si necháme zatím. Na Draxes na severu jsem se nepodíval, jestli náhodou. Ale to by... Ne, na Draxes je... Jo, Kurfo, Carrefour. Carrefour je na tom. Carrefour je na severu. Tady se lepší pořádek, dobře, tak až se dostane... Nevím, jestli tam ještě se odečítá po bitvě něco, nebo jestli už je to odečtený všechno. Nákaza, minus 14. Nákaza stoupá. My tady šíří ty bestie, co, tu nákazu. Jaká dvousečná zbraň. Ti jsou furt zabydlení, ty nevyrazej. A asi potřebuji jít zpátky do sídla. Tak, tohle ještě postavím, to jsem tam chtěl postavit. A to je opravdu všechno. Ze stavění, tak. A to hrdinu jsem chtěl naverbovat. Musíme naverbovat, někde na jihu úplně. Na severu těch pokladů moc není. Někde na jihu vezmeme a vyrazíme hledat poklady. Jak říkám vlastně, že jak jsem uzavřeli mír, jo. Jak jsem přemýšlel o vlastně s tom, že by ty poklady mohly být i na pevnině a nejenom na moři, tak jsem si neuvědomil, že a ono by to nevadilo, ono by to nebylo nic proti ničemu, že jo, kdyby byly i na pevnině, ale nemohli byste se pohybovat v rámci těch provincií, se kterými nemáte nějaký spojenství nebo přístup pro jednotky, protože by to vznikaly ty horší diplomatické vztahy, ale zase, jak říkám, prostě nic proti ničemu, že jo, tak byste tam nešli, no to neznamená, že tam je poklad, že tam musíte mít přístup, že jo. Loyalita je nízká. Tenhle parchant. Nová mise, stič praporce, naverbuj... Šlechtic, hele, to se hodí. Počkej, já se dostanu za to, cože? Stič praporce. Náklady na naverbování, no, to brzo, ty. Jo, takže, uděláme rošádu. Ty sem. Jo. Tak, přepneme na postavení, tady bude plus 4, tady bude plus 3, paráda, ty máš. Holka, bodík. Jo, proč ne? Tak a... Zkusíme ho zabít? Je taky level 1. 30%. Tak ne, jdeme průzkum. Oh, těch agentů je tady trošku víc. Tak to jdeme zase zpátky. Zabrzlé město, to je hlavní, že jo? Jo, hlavní sídlo. Přemýšlím, jestli on verbuje něco. Můžeme takhle postupně zabíjet. A...
Přemýšlím, co s tím? A já to úplně nepotřebuju, ty sídla teďka. Nebo mě to zpomaluje to jejich... Mě zpomaluje to jejich, ta jejich zpráva v současné chvíli. Já potřebuju to, co mám, vybudovat, ustálit a pak můžu expandovat. Teďka jsem tak jak nějak všude a není to všechno úplně perfektní. Takže přemýšlím, že to všechno srovnám se zemí. Nebo vyplením, srovnám se zemí. Zvlášť tohle je nová provincie, takže tady začneme a pak to začnu zabírat. Jo, jdeme srovnávat se zemí. Nemá cenu se tím teďka tady zaobírat. Malekite. Jo, zkrácení doby nabíjení. Dobrý. Podpoříme trošku zase armádu. Kromě ekonomiky taky. Tak, my můžeme stavět něco. Můžeme stavět tady. Hagref. Tam je veřejný pořádek. Fajn, asi. Můžeme zlepšit. A spíš jsem se chtěl podívat sem. Tady můžeme vylepšit tohle. Temnostřelce, šípomec, smrtonoše za 2000. Dobře, jak se to tady... Můžeme naverbovat trošku nějaký taky jednotky. A... Hlavně bych taky s tím mohl někdy něco udělat, protože jsem s tím ještě nehrál, takže úplně nevím, jak moc dobře či špatně to funguje. Naverbujeme obyčejných šermíře, naverbujeme temnostřelce, tak. A tady to potřebujeme, Co tady potřebujeme? A nic nepotřebujeme. Co to je za provinci? Caront, Car, tady a tohle. OK. Tady postavíme pak nějaký verbovací budovy, tady třeba taky jednu. Úplně tady nepotřebujeme mít asi ty věže. To znamená, že tady postavíme něco na veřejný pořádek. Ať s ním můžeme vyrazit. Nebo ať to tam není horší ještě. Takže takhle. To je jedna věc. Druhá věc. 3 až 8, 4 až 9, 5 až 10. To se mi líbí, 5 až 10. Jasně. Styčíme praporce. Paráda. A cestovalí. Krása, ty pak vyrazíš na jich hledat poklady. Stavět už nic nebudeme, no počkej, možná budeme, uvidíme, ještě si náhodou, ne, ty máš bodík. Určitě, protože tady si to potřeba trošku zlepšit. Na Garont. Osmnáct, je hezká cena. Nějaký ekonomický budovy vylepšovat? Nemůžeme, co? Ne, vypadá to, že ne. Dáme další kolo. A, nedáme další kolo. Další kolo dáme příští díle. No, výborně. Tam zbývá už jenom pár jejich sídel. Tady někde něco ještě bude. Bude rychlovka, všechno to vypleníme. Nebo srovnáme se zemí a bude. Všechno to srovnáme se zemí. To bude krása, to bude rychlý, bude to čistý, nemusíme se o nic starat. Frakce bude zničená, my budeme spokojení a budeme se moc přesunout. Asi sem, tohle to dorazíme pak. Možná by tam mohla zajet Elizabeth, až se to tady ustálí. By tam mohla zajet, pomoct Carrefourovi a zničit je. Tohle zabereme pak a vydáme se směrem na jich. Teoreticky bychom tady mohli něco vybudovat, další nějakýho šlechtice, který by to postupně zabíral. Uvidíme, jak na tom budeme s penězma, jak budeme úspěšní v hledání pokladů, protože na tom bude asi hodně záležet ta ekonomická stránka věci. Tak jo, hejte se, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a zašel let's play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.